A teď pojď, naučíš se holit. A nakonec to místečko pod nosem. Teď si vezmeme toaletní papír, roztrháme na malinké kousíčky a lepíme sem a sem a všude, kde to krvácí. Tady a tady. Buď klidnej, ta krev to pěkně přicucne. Nakonec něco poholení. To pálí. Krucinál. A takhle se holíme. No! Jak jsi to mohl? Už to bylo, tati. Ty můj zlatej kluku. Vedle, ale těsně. No, hochu, už se s málem trefil. Ahoj, nedej, co podnikem dneska? Chceme navštívit babičku čistě sami. Jistě chápeš. Jo, žádní novináři. Chci říct, že pojedeme jen naše rodina. Dobře. Pojedem za babičkou? Ne, nepojedem. Ale říkal jsi to. Víte, abychom neurazili něčí city, je občas nutné říct něco, co není přesné. Ale kvůli lhání Ježíšek pláče. Nede! Nede! Tak vylez, kamaráde, zahrajem si spolu golf. Nede! Nede! To hání nás. Já se bojím. Tak dělej, snaž se trochu. Nejde to. Víc toho nevymáčknu. Asi mě neviděli. Barney, nekrať mi pivo, dokud budu pryč. Za jakýho santusáka a ožralu mě to máš? Někdo rozlil pivo do popelníku. Dal bych si jedno pivo. Lituji, ale tady naléváme jenom pilotům. Ale já jsem pilot. Kde máte uniformu? Bezpečně uloženou ve stropní skřínce kabiny. Vidím, že se vyznáte. Půjčím vám tohle. Potřebujeme pilota, rychle. Kdo z vás se chce proletět do Chicaga? Já. Blíží se větrná bouře. Vy. Ale já. Hele, nehraješ si přece na pilota jen proto, abys tady mohl nasávat. Ano, právě to je můj případ. Letíš ty, kámo, rozesmál si mě. Ale jak vám říkám, já nejsem pilot. A já ti říkám, že poletíš, protože jsi mě rozesmál. Ahoj, jsem Alan, tvůj kopilot. Co kdybys dneska pro změnu převzal většinu pilotáže? Ty to zvládneš, Alane. Takže já nastartuju. Bez toho nepřežijem. Vyklop to! Kde máš svýho bráchu? Radši mu to řekni, Lízo, dokáže být zlý. Čemu se směješ? Vy jste začal jako zlý policajt a teď hrajete hodného. Spletli jste to už před 10 minutama. Nespletli, kde je Bart? Odpověz! Radši mu to řekni, když se takhle naštve, tak ho nezvládnu. A teď jste vy, ten hodný. Cože? Tady Ken Brookman. Hlásím se vám ze speciální helikoptery 6. kanálu. Velké medvědovité zvíře, pravděpodobně medvěd, sešlo z kopců při hledání potravy nebo snad zaměstnání. Zachovejte klid a zůstaňte ve svých domovech. To vypadá na špatnou zprávu pro Imsnovic rodinu. Pojď, chlapče, už jsme tady, tady můžeš. Tak, hodný pejsek, hodný. Pusť se do hříšného díla. Zdravíčko, reverende, rád vás vidím na mém trávníku s vaším psem. Ošklivý pejsek, podívej se na to přímo na Nedův trávník. Jak si mohl něco takového? Hodný, nepřestávej, jsi ošklivý pes, skončíš v pekle. To, aby mi Homer vrátil lopatu na sníh, co? Hodný pejsek, nepřerušuj koncert. Dejte mu časopis. Třeba.
přečti mě. Vítáčkujte, Simpsonovi. Bože, on váže napsal, vítáčkujte. Boženko, to je od něj pěkné. Nechal jsem vám do mě pár užitečných rad. Och, ne, ne. Sem patří jídlo. Vybíte lístek. Naplňte mě. No dobře, ale čím nede? Vodou. Mami, co kdyby nějaký sketa šel do vězení a já přitom věděl, že je nevinnej? Víš, Barte, tvůj strýček Artur říkal, zapte je všechny, Bůh už si je přebere. Bohužel pak přešel od teorie k praxi. Šlo po něm 75 federálních šerifů, ale už o něm nechci nikdy mluvit. Mami! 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 Co kdybych toho sketu z toho mohl dostat? Měl bych to udělat? Broučku, poslechni své srdce a ne to, co ti říká rozum, jako to udělal kdysi jednoho dne jeden tvůj strýček, víš? No. Nevšiml jsi z něčeho divného na Bartovi? No i brejle? Ne, ale vypadá, jako by ho něco trápilo. Třeba mu chybějí ty starý brýle. Asi bychom se měli víc zajímat o to, co Bart dělá, ale zase bych ho nechtěla nějak omezovat. Jo, a pak půjde na křeslo. O to mi nešlo. Ale šlo máš, ne, že ne? Tak vidíš, Lízo, říkala jsi, že mě máš ráda, ráda, mé. Co pak je, Lízo, mám ti přidat? Já to nemůžu jíst malou ovečku. Líza, zpamatuj se, tohle není ovečka, to je jehněčí. Jaký je rozdíl mezi ním a ovečkou, která mi dala pusu? Tohle strávilo 2 hodiny v troubě. Barte, nehltej tak. Tak dobře, Lízo, jestli nechceš jíst jehněčí, můžu ti udělat něco jiného. Kuřecí prsa, pečenou kýtu, párek v rohlíku. Ne, já nechci. Je to asi moje poslední příležitost stát se matkou. Cigaretku, paní McClurová? Jasně. Má žena od teďka bude kouřit za dva. Víš, Barney, pamatuješ, jak jsem říkal, že budu muset výpočet tvé sekiry zadat NASA? Jo, aby ne. To jsme se tenkrát nasmáli. Dneska přišly výsledky. Dlužíš mi 70 miliard dolarů. Ne, počkej, to bylo za raketoplán Voyager. Tvůj dluh činí jen 14 miliard. Já mám ale jenom 2000. No, když přimouřím očko. Miláčku, podala bys mi prosím tě jednu koblihu? Koblihu? Co je to kobliha? Už zase prší. Zdravě! Ty mořské opice, co jsem objednal, jsou tady. Jak poskakují a dovádějí. Pane, to jsou noví nájemníci na zimní sezónu. Jistě, intenzivně pracují, intenzivně laškují. Tu zlomenou nohu budeme muset dát do sádry. Vůbec si neužiju letošní léto. Neboj se, chlapče, až budeš pracovat jako já, neužiješ si žádný léto.